Všechno to začalo už v první třetině, kdy po nahození Klhůvka se dostal k puku Berger, který ho naservíroval Voženílkovi a Vsetín vedl 1-0. Po hříchu to však pro hosty byla jediná gólová radost. Pak už góly dával jen Kolín, nejprve přeslovku využil po nabídce krále Lukáš Pajer a kolínský mladík tak srovnal na 1-1. To bylo všechno z první třetiny. Ve druhé třetině jsme viděli jediný gólový zářez. Po nahození Koukala se puk odrazu od zadního mantinelu příhodně pro Krištofa Ouřadu a kolínský útočník druhým gólem v sezóně otočil stav na 2-1. No a ve třetí třetině ještě korunoval kolínský výkon tímto šťastným gólem, premiérovým gólem v dresu Kolína slovenský obránce Jakub Cibák. Znamená to tedy, že Kolín si připisuje na své konto 3 body, v tuto chvíli už jich má 17 a už je pouze bod za svým dnešním soupeřem.